Xiaomi příjemně překvapilo fanoušky mobilních telefonů, když představilo svůj model A1 s čistým Androidem. Nám se tato horká novinka dostala do redakce. Pojďme se na ni v krátkém prvním pohledu podívat. Pokud si říkáte, že vám telefon povědomí, tak máte pravdu. Xiaomi Mi A1 totiž vychází z modelu Mi 5X, liší se jen čistým Androidem a podporou LTE na frekvenci 800 MHz. Celkové tělo vypadá dobře a zbroušené hrany jsou praktické. Jen ty rámečky kolem 5,5 palceho displeje mohly být určitě tenčí. Největším lákadlem je jistě čistý Android, který zajistila spolupráce s firmou Google a zařazení do programu Android One. A1 je čistý Android verzi 7.1 a při pohledu na předinstalované aplikace je vidět, že v něm není naprosto žádný blast navíc. Rychlost a optimalizace se zdá na první pohled výborná. Xiaomi vsadil na duální 12 megapixelový fotoaparát, který nabídne dokonce dvojnásobný optický zoom. Zbytek výbavy neurazí, ale vzhledem k zařazení do střední třídy ani nenatchne. Máme zde osmiádový procesor Snapdragon 625, 4GB RAM paměť, 64GB vnitřní úložiště, slot pro paměťovou kartu nebo třeba infraport. Baterie s kapacitou 3080 mAh mohla být rozhodně větší. Se svou cenou okolo 7000 korun sice není zatím Xiaomi Mi 1 žádný trhák při pomyšlení, že podobně vybavený Redmi Note 4 LT stojí o 2000 méně. Čistý Android je ale velké lákadlo a Mi 1 se může stát výborným řešením pro ty, kteří nechtějí utrácet za nové pixely, ale chtějí čistý a aktualizovaný Android. Více informací na www.světandroida.cz